Môj nový škôl bude dostupný iba do konca tohto školského roka, takže si ho chod čím skôr kúpiť, odkáž máš v popisku videa. Jo, čo môžem? To je moje meno Vicky. A dneska bude špeciálne na to. Máte potichu. Takže som Sonic fanúšik, takže pozrite mňa za Sonicem. Za Sonic postava má. Jo. Tam vzadu je pod balkón. A další vec. Táto skrinka. Jo. Fakt zajímavá. A nič. Potom mám stôl, na ktorom som sa naposledy učila tak asi pred pol rokom. Ninjago, Lego Ninjago. Tady mám věci. A jdeme na tento stůl. Jdeme Lego Minecraft. Od tohoto setu se mi postupně postrácel ty nese čas, tak jsem nějaké sety spojila. Jau! Toto mám jako Ninjago postavu, toto mám dačo. Ventilátor. Tady mám tohle, kde jsou moji plišáci. Jo. Tady mám svůj bordel stůl. Jo. To je strašně zajímavé, proč tu Severus. Ale no. Proč tu Severus Snape. Tak. Pika. Tady mám Luna. Jen tak. Tady mám robotnicu. To je úplně. Tady mám svou Minecraftu, i tohle. Technoplejda. Mačka nějaká random. A tento ovladač. Jo. Hotovo. Hotový je čaj. Tady mám postel. Tady mám nějaké random věci. Tady mám další Minecraft set. Nějaké toto. Tady mám šuflíky. A tady mám ještě jeden set. Jo. Super. A ne... A tady mám ještě to nejúčet. Použila jsem to asi 3krát v životě. Je to dobré. Aspoň trochu. Takže jak se vám video páčilo, nezapomeňte dát like, odběr a to je všetko. Čus.